Úplně. Tam taky jenom. Abych chtěl udělat aspoň ten kontrakt, píč. Dám Pěkný, jeden. viděl jsem. A druhý, druhý. No, Paráda. pěkný, pěkný. Team Vibe. Hezky jsme to načasovali. Asi to... Ale pojďte dělat ten kontrakt aspoň. A to jsi mi to prvního vzal, já jsem na něj mířil tu hlavu a těsně před mojím výstřelem si ho dal. Tak jsem rychle se to vyměnil druhý. Rozdělilo pěkně. Ty vole, ne. Co? Je dobrý. Ona zrovna končila zóna, takže Brand to nic neukázalo, tak jsem rychle vyběž. Paráček na hospitlu. Pojďte se tady nakoupit, jo? Lavo. Dobrý, jsou tam dva, zase. Mám munition box. Au, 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 au. Jsou tam jak byli. Tam jak, tak, tam jak jsem vykusil, jak jsem na tom bráku znova. Na hospitlu čumí, jo, mimochodem. Jo, vidím ho. Na nejvyšší střílí po mně. Jo, jo, já ho snipřím, já jsem pod ním. Jestli ještě zastaví chvilku. Výborně. To tak ukaž se, chlapče. Vylez nahoru na ochoz. Teď ho nevidím, ale je schovaný za ochozem. Tam bude zlezla, jo. Ale jsme moc helikoptéra? Rozptýlený mě. Jsme moc rozptýlený mě, abysme se sejít tak nějak. Au. Já jdu k vám, ale. Běžím za tebou. Jo, jsou furt tady na tom baráku. Jo, skoč, skoč do díry, jak tě vám. Dík. Jste šel s tím autem ty, ne? Ano. Jo, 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 já, ale někdo by mě vystřelil, jaký sniper taky. Asi ten z toho zpět. Ty máš C4, já mám drona. Mám C4, dokonce dvě, ale. No? Tak vole, to si jdu, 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 jdu. Já s tím neumím moc. Aha. Aha. Počkej, počkej, ne, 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 ještě nejezdí, já mám, no, ještě jednu mám. No, no tak ze mnej. No, tak já jsem chtěl... Do piče vedle, počkej. Nehybej s tím. Dobrý, teď šup, šup, šup. Rychle. Řekni mi, jo? Jo. Teď. Oni tě zničili, než... než tam dolít. Jeden down, jeden down. Já zrovna jsem na něj mířil, jo. Ale plazí se, plazí se. Na tej levé je lockdown. Čumí po mně, střílí po mně. Mama. Nice, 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 nice. A tam černá svině ještě. Jo, vidím jí, ale půjdu jednou, ale... Skočil dolů, jo. Skočil dolů. Mrtka jedna. Co ten hospital, oh, tam ten ještě? Tam hystericky plazil, ty vole, dostal hrozně. Jo, na hospitlu, hele, vyjel na žebříku. Teda na laně, no. Laně. Už nestíhám. Spoužíváte vůbec zase nějaké Ani AXko a AX50, jo. Já mám dva loadouty, jedno karka a druhý AXko. Jo, jasně. To AXko prostě, já s ním můžu už dacezovat, že jo, tak prostě. No teď jo, když se na něj zvyklý, tak nemá smysl. A jak karku hraju taky hodně. Čumí tam, jsou to. Vidím, vidím, jsou tam tři. Jsou tam dva, jsou tam pryč, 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 už je pryč. Jdem, no. A jo, mají výhodnější pozici, to nemá smysl tady plit od armory. Jo, to jo, ale nemají zónu, že jo. Mám pak munition box, jo, jak budete potřebovat. Já bych potřeboval spíš armory, jestli máte, ne? Můžu ti hodit dva. Ale můžem koupit armor box. Ten se úplně nevyplatí, abych chtěl spíš čekat. Půjdeme dál, půjdeme dál. Jo, jdem, jdem. Ale podržte se ještě podél těchto budov a tamhle je flera, jo. Padá, padáček. Kam je to, padá. No, průběžně skenujte všude. Co už to nemá takový smysl, ale...
nepíšeš nic. Kurva. To nevím. To je ono, nic moc místo. Tak se na tom dělám. Jsou tam. Teď tady zavřel dveře. Tyhle ty průzkumy jsou skvělý, že k ním můžete rychle doběhnout. Ona vylítne flare, pak odsud vyběhnete pryč. No jasný, jo, a jenom oni se tam naběhnou. Až za váma naběhnou. To je hrozně příjemný, když se takhle vymrdáte. No mimochodem dneska jsem se koukal na nějaký typy a triky, tyhle, a když používáš nálet, tak je to jako kdyby si střílel z pistole bez tlumiče. Takže počítejte s tím, že vždycky vidíte nálet, tak vás to odhalí. Jasně. Což je docela zajímavá zajímavost. Ale tam jsou, jo, nahoře. Down jeden. Košík. Už jde zvedat. Ty budeš chci tady mít pro ten stiskem, nebo? Tady jsou, jo, v tom baráku. Jednou jsem tam sundal. Já si myslím, že jsme hrozně na jáně, ale... To jo, to jsme. My bysme jít tam, ale... Pojďte tady skočit z boku. A už to dostávám před náma z promenády. Žluta. Tak pryč. Já musím spodem. O mě ví. Ostry baráku. Kurň, já jsem bez armoru už. Chtěl by to armor box, nebo nakoupit. Ti můžu dát dva, no. Bo jeden. No, to jsou ty moje, no, co jsem ti hodil. No? Ne, já nechci, to je jedno. Jeden stačí. Okay. Tak když tak... Ale tak ne, mám ho, já jsem si našel jeden. Arby. Co ty kurve? To už se tady bych byl patrnej. Či to zase můj dín? No jo, ještě ty bylo nádherný. Hmm. Abych to vlastně někde... Šikovně kempel. Krom těch armorů super, no. Na střechu vole nejdu. A nechud jsem. No. A máš ještě nějaký? Hele, jo mám. Hele, padly tam tři lovy auty. A tady když takové munice, jo? Jo, munici mám a mám ještě box, jo. Jdou si pro loadout. Okolo toho baráku tam jeden běžel. Já bych teď vole spíš kryl ten náš barák, aby já mě byl nebyl zdovolit. Kdo je možný schody, což je docela napíču, si myslím. Střecha. Ale ještě bychom možná mohli změnit pozici na ten vedlejší barák, ale ten by šel bránit líp, ale tam není tolik vchodu. Co chcete do toho vedlejšího spíš? Ne. Ten je na... Tohle je lepší. Ale bacha, tohle není lepší ani z dálky, vole, tady jsou dva vchody, vole. A žebřík, no. Když se sem dostat. A žebřík ještě k tomu, vole. A jako je to víc ve středu, vole. No uvidíme podle, vole, nejenom když tak se před... Kurva, to byla jasná hlava, okay. Nepíči. Hlavně dávej to bacha, vole, s tím střílením, no teď už. Jsou na té vysoké budově, jo, ještě. Jeden skočil dolů. Ano, tady je jeden, jo, taky. Na modrý. Jo, hlavně dávej to bacha, ať se mi někdo nevlítne, no, zmrdá nás na sračku, no. Hlavně to jsou všude okna, no. Pousty máme všichni, ne? Jo. Ale tohle bysme mohli uhrát na win, když budeme hrát šikovně a nebudeme moc své... Ale stáma zase? Byl tím? No. Oni se tam vrátili, no. On skočil dolů, vyle nahoru. No ať se nasrou. No mají high pond. Jo dobrý, jo, už jim jde zóna, oni budou skákat dolů. Tyhle tam ta budova, do piči.
Down, jeden down. Pěkně. Kdo ho zvedá? Jo, oni se tam pozve. Jasný, ale dejím play, ale že ho zvrzdí je to prost. Možná se udusí někdo. Kroky. Len nejde, jo. OK. Jo, máme tu dva vchody, jo, dost otevřen, tak připraven. Hány, tobě můžu jít rovnou do zata, tak já vybach. A jo. A teď už, vole, bychom tady mohli dělat jako, že neexistujeme, když tak nic. To je pravda, no. Mám 23 lidí, tohle předposlední kruh. Možná poslední. Jo, máme výhodnou pozici. Když zbytečně, ale nám sem nikdo nevlítne a nevstřílí držku, jak budeme v pohodě. Jasně, jenom headshoty sázím, neboj. Hele, je mrtvý, mám asistenci, takže on umřel, oni ho tam pobili někdo. Někdo ho rozstřílil, no. To mohli se skočit, jo. Víš co. Ne, jasně, no, už byli dole, ne, nahoře už nic. Aha, ne, ale už si spíš krý záda, jo. Už si to stavuje sem a teď už musíme všichni krýt, vole. Na radaru něco bylo, na radaru něco je. 50 metrů za mnou. Od loadoutu. Jo. Mám dva týpce, jo. A druhý mám zprava. Pod náma, 10 metrů. Ale dobrý, máme nádhernou zónu. Jo, to byl asi padák, to byl asi padák. Tak možná, že ti tam spadne na hlavu, jo, a ne, tak dávej bach. Jo, pořád jsou tam dva za náma. Jo, hlídejte jenom, hlídejte. Jo, teď máme výbornou zónu, máme šanci vyhrát, tak zbytečně nekrapte nic. Snažte se, ale prostě jenom ať se vykrpí všichni navzájem. Teď máme ale jedinečnou příležitost hrát ghosty. Dobře, běží. Napravo někdo běží. A nehlídáš si ty vchodové schody? Jo, schody jo, ne, jsou tam tři. Jsou tam tři. Jo, ty vole. Už je tu máme. Dole někoho zabili. Teď se dusí. To má hlavně dávě bachají zpravo, ale můžu přijít. A můžeme zkusit ze střechy, ty vole. Já hlídám schody právě, no. No jasně, no. Ale už běží, jo, tak pojď. To je, ať se vymrdají. 12 lidí, jo. Pohodička. To všichni masky? Jo, já mám, jenom, mám. Mám. Dobrý, hele, jede nám zóna, vlastně trochu jít, ale ještě tady vymrdáme, pod náma jsou. Co zvedli? Zvedle tady. Můžeme hrát na zónu, jo? Můžeme hrát na masky normálně, jo? Nemáš, ale... Před náma, teď si. Mrdan. Mám tady týpka. Nice, pěkný. Ještě. Půjdou nám, jo? Půjdou nám z plynu. Armory si dejte, armory. Ty vole, ještě je tam jeden. Výborný. Pěkná práce. Dobrý. To říkám, jo? Když budete opatrný, tak pohodička. Pěkná hra. Nezapomeňte zítra Petrovi říct, že hned jak odešel, tak jsme dali. To i včera, hele. Jo. To je vždycky. Hned první raz odejde. Já bych mu to neříkal prostě. Já bych řekl, že jsme dali vin, ale neříkal bych, že no, hned zase jak odešel. A tak to nebylo jako jim, že on hrál dneska dobře. Po co? No, jsem... On hrál dobře, jo, ale jakože, že má smůlu, že zrovna odešel, když jsme dali vin, víš. Easy game, learn to play, kids. Ne, nikdo, ale... Radši to líbli. Asi, ty vole. Dobré. Tak dáme ještě, ne? Nebo chcete konec? Ne, no. Já jsem zblížil. Ještě, ne, mám. Já mám být, vlastně mám ještě až 8. Máme ty double XP vlastně. Jako v nejlepším přestat, no, to bylo, ale... Ale to můžu říkat jenom gambleři, tohle z toho. Čau.